Takže koukání všude možně jsem to snad nějak dal dohromady. Teďka bych asi chtěl udělat to, že si spustím interpreter a zkusím si, co to udělá. Tohle znamená co? Takže teď jsem si vytvořil typ. Když bych chtěl říct, že chci vytvořit nový prvek toho typu jako konstruktor, tak to v podstatě jenom řeknu těm funkcím, že jo, takže read třeba. Read je funkce, která je jedno, co je tady, zajímá je, co je tady a vrátí, co je prostřed. Problém. Aha. Že tady patří čárky, že to tapo. Já můžu udělat toto, že je to funkce step a do a. Tak, doufám, že to funguje. Zkusím spustit.